Dobrý den, dámy a pánové, jsme úplně v prdeli. Dneska ráno to ještě vypadlo celkem nadějně, protože jsme dostali snídani a mohli jsme si zvolit směr, jaký jsme chtěli, ale hned pak to začalo být horší a horší. A teď je to snad úplně nejhorší. Do našeho cíle už nám zbývá už jen asi 30 kilometrů. A ono nic. Jezdí tady samý dovolenkáři, mají plný auta. Jsou tady dobrý ostružiny, ale to je asi tak všechno. Bohužel vám musíme říct, že nejde být pokaždé jenom nahoře. Že jo, bratře? Ano.